Víš, když máš dřevěnou nohu nebo hák místo ruky, třeba ti stačí jednoduše to, že žiješ, chápeš? Že statečně čelíš životu se svým handicapem. Už jen to, že přežiješ, je hrdinství, ale bez těchto věcí se od tebe čeká, že se svým životem něco uděláš, že něčeho dosáhneš a že budeš nosit kravatu, takže jestli něco jsem, tak je to Ejhebův opak, protože kdybych tu dřevěnou nohu měl, byl bych možná spokojenější a nehonil bych se za tvorama z neznámého světa.